Zdravím vás lidičky, tady je opět Duchoš a vítám vás u dalšího dílu ze série o Římu. V dnešním díle si popovídáme o tom, jak pochodovala římská legie. Tak si pohodlně usaďte a začínáme. Všechno začalo opuštěním tábora. První zatroubení bylo signálem k zbalení stanů, konzulů a tribunů. Pak všichni vojáci složili vlastní stany. Druhé zatroubení bylo signálem k připevnění výstroje na muly. A na třetí zatroubení předboj opouštěl tábor. Pochodová formace. Pochodová formace se téměř neměnila. Extraordináry obvykle tvořili předvoj, jestliže se někde očekával útok sezadu, potom následovalo pravé křídlo spojenců, za ním dvě legie. Mezi legiemi jelo vozatajstvo, impedimenta. Zadní voj tvořilo levé křídlo spojenců. Spojenecká jízda doprovázela lehké spojenecké jednotky, anebo chránila vlastní vozatajstvo. Římská jízda chránila zase své jednotky a své vozatajstvo. Na nepřátelském území jednotka vyslala kupředu skupiny průzkumníků. Poté ve třech souběžných proudech postupovali hastáti, principés a triárie. Vozatajstvo se nacházelo mezi nimi. Když byla takováto formace napadena, snadno zaujala bojové postavení. Tábor. S příchodem večera vyslali tribuna a několik centurionů na průzkum vybrat prostor k táboření. Plocha o rozloze 800 metrů čtverečních se musela nacházet blízko vodního zdroje, s lehkou a bezpečnou přístupovou cestou a pastvinami pro koně. Nejvhodnější bylo vyvýšené místo, aby předešli překvapivému útoku nepřátel. Nejdříve tribun určil místo velikého stanu, čili praetorium, a vztyčili tam bílý prapor. Tento bod byl určen proto, aby se potom celý tábor narýsoval podle přesných pravidel. K vytyčení tábora tribun používal zeměměřický nástroj Groma, což bylo pohyblivé pravítko, otáčející se po obruči rozdělené na stupně. Začínalo se označením vlastního praetoria, čtverec o straně 60 metrů. Potom se narýsovaly dvě na sebe kolmé ulice, křižující se před praetoriem. Po jeho stranách se nacházelo fórum a quaestorium. Po stranách quaestoria a fóra tábořily elitní jednotky, legionářská pěchota a jízda i pomocné jednotky, osobně oddané vrchnímu veliteli. Lehkooděnci nebyli v táboře, starali se o zásobování vysunutých hlídek a tábořili okolo záseků při hradbách. Do tábora vstupovali jenom v případě obklíčení. Když jednotka dorazila k táboru, její rozložení bylo již připraveno a vyznačeno různobarevnými praporky. Vojáci v plné zbroji se ihned přesunuli na linii příštích opevnění a začali hloubit příkopy. Vykopanou hlínu vršili na násep neboli ager, který zpevňovali trsy trávy. Na vrchol náspu vztyčili celistvou palisádu neboli válum. Proto každý voják jako součást své výzbroje nosil jeden nebo i více kůl. Mezi opevněním a prvními řadami stanů byl asi 60-metrový prostor, důležitý pro přesun vojsk. Neméně důležitý bylo i to, že stany tak byly v ochranném pásmu mimo nepřátelský dostřel. Příkop a násep. Příkop neboli fosa a násep neboli ager obehnávali tábor ve tvaru čtverce o straně asi 700 metrů. Postupně s budováním opevnění vstupovali do tábora manipuly. Jízda vstoupila do tábora až tehdy, když už byly vztyčeny palisády na té straně, která byla nejblíže nepříteli. Tábor se rozbíjel každý večer, když se armáda zastavila. Když měly legie přezimovat, tábor se stavil pečlivěji. Mohl sloužit i jako stálý.
tábor. Skládal se ze všeho uvnitř opevněného území, protože vždycky bylo vše rozmístěno stejně. Každá jednotka věděla přesně, kam postavit své stany. Tábor se podobal městu s ulicemi a náměstím, byli fórem. Noční stráž byla zabezpečena následovně. Každý večer poddůstojník přivedl k tribunovi v každém manipulu prvního muže stráže a tribun dal pro každé stanoviště vojákům ve službě destičku, tesera, s určeným heslem souvisejícím se čtyřmi nočními strážemi. Čtyři jezdci byli pověřeni provést čtyři kontroly stráží. Každou stráž jedenkrát. Začátek hlídky odtroubila polnice a jezdci se vydali na obhlídku v doprovodu svědků. Zastavovali u každé stráže a kontrolovali destičky. Jestli některá hlídka zaspala nebo opustila stanoviště, svědkové to zaznamenali na destičku a pokračovali v kontrole. Ráno ukázali desky tribunovi. Když v nich zjistil nepravidelnosti, odhalil viníka, který byl odsouzen k trestu smrti. Poprava byla obzvlášť krutá. Tribun se holí dotkl odsouzeného. V té chvíli se na něj vrhli vojáci s holemi a kamením. V případě, že odsouzený nezemřel, vyhodili ho z tábora a ponechali osudu. Tábory vybudované k přenocování neměly brány. V náspu se udělaly klikaté průchody, umožňující vstup do tábora tak, aby toho nemohl využít nepřítel. A to je pro dnešek vše, přátelé. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, koment, sdílněte to mezi své přátelé a uslyšíme se u dalšího videa. Zatím naslyšenou.